Dobrý den, vítejte u sledování pořadu Connecty, do kterého si zveme zajímavé hosty ze světa počítačů, internetu a mobilních technologií. Dnes českým programátorem, který prošel společnostmi jako Borland, Microsoft, Google nebo VMware. Já ve studiu vítám Petra Kukola, českého programátora, prošel si Silicon Valley hromadou firem. Vítej v Connected. Děkuji. Já to vemu úplně od začátku, protože ty už jsi v Silicon Valley nějakou dobu. Začal jsi tam kdy? Když jsi se dostal do Ameriky? No, do Ameriky jsem se dostal v roce 85. Jsme přelezli plot s bratrem v roce 84. V lágru jsme byli 6 měsíců, takže 85. Mm-hmm. Pak jsem pracoval pár let v malé firmičce v San Diego. Kam mě poslali, to bylo moje štěstí, pač si člověk moc nemohl vybírat, pokud neměl příbuzný, a my jsme žádný neměli. No a potom asi po 2,5 rokách jsem se přestěhoval do Borlandu, který byl teda na okraji Silicon Valley, ale součástí Silicon Valley. Mm-hmm. No a kdo tě kam poslal? To si přistál někde v Americe a tam se tě ujalo? No to, když přijde člověk jako uprchlík, protože tehdy, že jo, byl jiný režim, tak musí si najít sponzora, který se o ně postará, aspoň ze začátku. Takže my jsme se zapsali do nějaké agencie mezinárodní a ta náhodou měla kancelář San Diego. Což teda můžu poděkovat štěstěně, protože někteří skončili v trošku méně příznivých, rozhodně z hlediska technologického oblastech USA. Takže to dopadlo dobře a tehdy v San Diego bylo docela dost práce, takže jsme vzali nedělní noviny a začali jsme posílat obálky s takovým CV, jak se říká tady. Jasně. A byla výhoda, že jako vláda americká by jako jak si firmy najímaly tyhle uprchlíky, pač to je relativně riskantní, že jo. Já jsem neuměl pořádně anglicky, žádný vzdělání, já jsem nedokončil školu, takže americká vláda, nevím, jestli to ještě platí, asi ještě oplatila polovinu mého platu první rok a ještě mi dali tak strašně nízký plat, že v podstatě mě dostali za minimální mzdu. Takže pro mě to riziko nebylo tak velký. Takže a říká žádný vzdělání, jako by si nic neuměl v uvozovkách, ale dostal jsi se do Bluebird Systems, kde jsi dělal na operačním systému, což... No jasně, to, tak jako bych to měl asi upřesnit, jako formální vzdělání jsem měl, žádný titul nemám, teda maturitu jsem udělal, ale jako na ČVUT jsem chodil 3 roky, a něco jsem se tam naučil, ale z větší části, co se týče konkrétně programování, tak jsem jako samouk. Takže nějaký kompilátor jsem tady prodal někomu, nějaký assembler a takovýhle ptákoviny, tak to jsem napsal na to rezume, jinak tam toho moc nebylo, že jo. No a oni prostě si řekli, tady je mladý člověk, který zdá se jako možná bude pracovat. Dobře, tak si jako riskli mě najmout a myslím, že se nesklamali. V roce 87 si se dostal do Borlandu, to je, kdo se pohybuje v počítačích delší dobu, tak ví, jaký to byl pojem kdysi, vlastně jeho Delphi, to byl, díky tomu vyrostla hromada aplikací pro Windows v té době, díky Delphi. V Borlandu, tam si se dostal jak a na čem si dělal? No, do Borlandu jsem se dostal jednou z takových náhod, které se stávají. Nechci říct, že všechno je náhoda a všechno je štěstí, ale můj šéf v té malé firmičce v San Diego si začal hledat novou práci a z nějakého důvodu se spojil s Borlandem a zmínil se jim, že pro něj pracuje programátor, který je docela šikovný, asi jim řekl pozitivní věci, předpokládám. A oni teda si mě zavolali na interview. A najmou mě okamžitě, pak jsme ještě několik měsíců, já jsem je přesvědčil, že mají ho najmout a nakonec ho taky najmuli, dopadlo to všechno teda dobře, takže on byl mým šéfem i v Borlandu. No a v Borlandu jsem začal na Turbo C, což byl zbrusunový produkt, což byl výsledkem, že koupili malou firmičku z Massachusettsu. Z toho se pak stal Borland C++, pak jsem pracoval na různých jiných věcech, ale většinu času na C a C++. Potom jsi byl docela dlouho v tom Borlandu. Co se s Borlandem stalo? Kde je dneska Borland? Ono samozřejmě o něm ještě trošku slyšet je, ale už to dávno není ten pojem. Co to bývalo? No, je to škoda do jisté míry, pač je dobrý mít jako soutěž v těchto těch, v každé kategorii, ono to pomáhá jako lidi, aby nezlenivěli. Tím nechci říct, že jako microsoftský třeba ty nástroje jsou špatný, ale myslím si, že Borland je docela popichoval jako k lepším výkonům. To určitě.
A ovšem, jako ten náš prezident, nebo teda ten, co to začal, to byl francouzský profesor matematiky Philippe Kahn, to je prostě legenda v historii Silicon Valley, že začal Borland, aniž měl vízum na práci a nějak prodal, myslím, Bajtu nebo nějakému magazínu, jako chtěl jim dát, si tam dát inzerát a aby jako mu věřili, že skutečně firma existuje, tak tam nějaký lidi nahnal do té kanceláře, aby předstírali, že jsou zaměstnanci a takovýhle historky se o něm povídají. Ale on pak dostal jako velký ambice a snažil se jako jít přímo proti Microsoftu a Lotusu. A tak Lotus dneska už jako nic moc, ale přece jenom ten Microsoft se docela jako se ubránil. To ano. A výsledkem bylo, že on, asi nejhorší bylo, když koupil tu DBase, tu databázi, která už tak nějak byla na úpadku. A to stalo hrozně peněz a přišlo mnoho lidí a ty kultury si jako nerozuměli a tak dále. Takže Borland procházel různými fázemi, změnil jméno, pak si ho změnil zpátky. Dneska už toho teda moc nezbylo. Je to teda škoda, ale ještě tam spousta lidí je do dneška od té doby, což je teda neuvěřitelné, že tam jsou jako 20 plus let, to jako v našem fochu, že ho se moc nedělá. Lidi skáčou z povolání na povolání. Teď hodně. Takže buď to jsou teda skutečně příliš loajální, anebo teda možná si myslí, že by jinde na takovou práci nenašli. V té době, v těch 87, co si přišel do, sice to byl teda okraj Silicon Valley, jak jsi říkal, nicméně už to Silicon Valley bylo. Jak se liší to Silicon Valley v těch letech, tehdejších a dnes? No, liší se to hodně. Tehdy to v podstatě se teprve pořádně rozjíždělo. Když někdo si udělal startup, tak o tom nebyly knihy, to bylo jako, člověk si udělal firmičku, tak to je normální. Ale nebylo to takový, že se píše o venture kapitalistech furt a že každý programátor chce mít startup a tak dále. Myslím si, že taky ty lidi, co do toho šli, byli jako víc zapálení, si myslím. Dneska, jako ne, že nejsou lidi zapálení, ale myslím, že mají jako očekávání mnohem vyšší než tehdy. Tehdy jako udělal dobrý produkt, o kterým se psalo dobře a uživatelé ho mali rádi, to skoro stačilo a pokud se podařilo nějak zbohatnout třeba nebo mít nějaký jiný úspěchy, tak to, myslím, že to nebylo až tak důležitý. V dnešní době, myslím, konkrétně současně v té Silicon Valley je trošku taková mini bublina, co jsem slyšel od známých, co jako třeba najímají lidi, že není to taková šílenost, jako tehdy okolo toho roku 2000, kdy třeba v Borlandu, když přišel uklizeč večer a lidi tam ještě seděli, tak se ho zeptali, hele, nechceš dělat testera softwaru? A on řekl, jo, tak přijď zítra na interview a byl zaměstnancem za 2 dny, místo zametače. To je jako skutečná, jako to se stalo. A podobné věci se děly, to bylo prostě úplná šílenost. Není to až tak šílené dneska, ale zase je taková velká poptávka, obrovské nadšení, peněz do toho samozřejmě teče strašně moc. Takže si myslím, že ty dnešní programátoři a ten průmysl má dost jiný charakter. Je to těžké to popsat nějak konkrétně, ale mám pocit, že taková ta nevinnost se částečně z toho ztratila do jisté míry. Že tehdy jsme to dělali jako pro dobro člověčenstva, protože nás to bavilo a bylo to prostě krásný a člověk mohl jako sám nebo s kamarádem udělat prostě obrovskou věc, když to dneska se to taky občas podaří, ale většinou se to nepodaří. Jsou to velké firmy, který mají velké týmy a velké projekty. Že jo, dělat mrak ve 2 lidech se nedá, že jo, to je prostě nerealistický. Takže ten charakter se změnil dost. Pořád ale existují startupy, které dokážou vyrůst prostě bez nějakého zázemí velké korporace. Absolutně pravda. Třeba Instagram, to jsem zrovna nedávno četl jejich historii, jako to byli 3 maníci, který prostě byli kamarádi a dneska... Ono je to ostatně i Nikira, kterou teď koupil VMware, kde ty aktuálně pracuješ teda. To je taky jeden velice jako úžasný příklad toho, jak to jde. Nadšení dokáže. Jo, rozhodně to jde. Prostě ten charakter tak nějak... To nedokáže dobře popsat, ale jako je to víc takový dospělý dneska. Tehdy to bylo takový naivní, takový punk trošku divoký. Jak já jsem tomu vždycky říkal, že jsme jako kovboji, který střílí od pasu. A takže dálo by se říct, že to Silicon Valley jakoby vyspělo někam do serióznější podoby? Ano, to myslím, že se dá tak říct, ale ta příležitost tam stále je, to vůbec není pochyb.
a právě je tam výhoda, že tam je spousta lidí, kteří v tomhle chodí a tím pádem, když potřebuje člověk najít třeba 5 lidí, aby mu pomohli to jako dostat do té další úrovně, tak tam je obrovský, jak se říká, bazén talentu, takže najít lidi je, no, musí se za to zaplatit, protože oni jsou dost rozmazlení v tomhle směru, ale rozhodně jich je tam jako strašně moc. A celkem ta kultura jako rozhodně neříká, že je to špatná věc měnit zaměstnání, i když má člověk jako 15 zaměstnání v každém 6 měsíců, to asi dobře nevypadá. Ale měnit zaměstnání každých pár let je skoro jako se považuje za normální věc, pač to je například nejlepší způsob, jak získat vyšší plat, protože většinou, když se jde do nového zaměstnání, tak se přidává. Mm-hmm. Ty jsi každopádně během toho, té své cesty Silicon Valley taky párkrát zmínil zaměstnání. V roce 95 si údajně dostal nabídku od Billa Gatese, aby si přišel do Microsoftu. Je to pravda? No, ono to ještě bylo ještě komplikovanější, pač tu nabídku jsem dostal už v roce 93. Mm-hmm. Právě ten můj šéf v Borlandu, ten, o kterém jsme mluvili, ale jiný, ten, co nejdřív, než tenhle přišel, byl mým šéfem, tak ten odešel do Microsoftu a stal se šéfem všeho Windows, takže byl relativně vysoko. Mm-hmm. A my jsme jako byli docela dobrý kamarádi a on mě vždycky říkal, hele, já řeknu Billovi, aby ti zavolal, já jsem si vždycky říkal, jo, určitě, to známe. Ale tehdy to bylo úplně jiné, protože například, když jsem se rozhodoval, jestli do Microsoftu nebo do Oracle, tak oni trvali na tom, že se musím sejít osobně s Larry Ellisonem. A on byl zrovna v Japonsku a oni mě nutili, chtěli mě donutit, abych letěl do Japonska, jenom abych promluvil s Larry Ellisonem. To jsem teda odmín, to mi připadalo trošku praštěný. Ale tehdy bylo velmi obvyklé, že v těchto firmách i relativně velkých, ten CEO, ten hlavní technický člověk, teda, což v tom případě Oracle Microsoftu je ten CEO, že osobně musel schválit každou nabídku pro inženýra, teda programátora. Hmm. Což v té škále je těžký si to představit, když Microsoft má okolo 100 000 programátorů. Dneska už to asi pravda není, že Steve Ballmer jako kouká na každou nabídku, ale tehdy to rozhodně byla pravda. Takže tím chci naznačit, že jako dostat telefonát od Billa Gatese zase tak úžasný nebylo, mm-hmm. jako by si lidi mohli myslet. No ale tak byl mi zavolal a přemluvil mě, šel jsem tam na interview, když to byli naši nepřátelé, že jo, v Borland, v Microsoft, to byli smrtelní nepřátelé. No a všechno šlo dobře, až dokud jsme se nedostali k platu, protože tehdy Microsoft platil strašně málo. Mm-hmm. Ale strašně málo. Já jsem byl úplně šokovaný, že teda je možný, že takováhle slavná firma platí tak málo. A bylo mi to takový blbý si nechat se říznout plat tak, takovýmto způsobem, tak jsem si řekl, třeba se ten Borland zpamatuje, tak jsem jim řekl, no to ne, to nepřijímám. No a Borland pokračoval dále dolů a dolů, tak asi rok a půl na to jsem teda zase jim poslal e-mail a říkal jsem, ta nabídka, ta by ještě teda šla, páč už jsem změnil trošku ty kritéria. Hmm. No a výsledek byl, že teda v tom v únoru 95 jsem začal v Microsoftu. Ty jsi tam nastoupil do divize R&D, tedy výzkum, vývoj, určitě velice zajímavý pro programátora, na čem jsi tam pracoval? Ze začátku na Visual Basicu, což tehdy byla součást Office, takže to bylo jako prostředí velmi zajímavé, protože Microsoft Office, oni se hodně soustředí na to, aby udělali dobrý jako plány a všechno šlo přesně podle harmonogramu, jak má jít. Microsoft. Tam žádný střílení od boku se netoleruje, teda ne nějak moc. A protože ten Basic byl součástí Office, tak to bylo strašně regimentovaný. Prostě na všechno byly plány. Já ještě si pamatuju, že třeba specifikace na Visual Basic verzi 4 byla kniha takhle tlustá, to nepřeháním. To si pamatuju taky ještě. A to jako, to byl takový systém, že tam byli takový myslitelé, kteří vymysleli, co by se mělo dělat a jak se to má udělat na takové vysoké úrovni, a pak tam byli takový ty programátoři, kteří to jako teda šli udělat a dostali na to třeba 3,5 dne, a pokud to ten velký myslitel špatně vymyslel, tak to často jako vypadalo, jako že ten programátor je pomalej, protože ty myslitelé byli jako, že jo, to byli ty borci, kteří už tam dlouho byli. Takže to rozhodně mě jako programátorovi moc nevyhovoval, takže tam jsem dlouho nevydržel. Mm-hmm. Takže pak jsem někde přečet, že existuje ta věc Java, tak jsem se o to začal zajímat a to musím říct, že jednu věc, co Sun udělal velmi chytře, je, že ty základní specifikace okolo Javy byly strašně jednoduché.
To se vzal ta specifikace třeba toho jazyka nebo těch bytecodů a tak dále. A bylo to 20 stránek a bylo to pěkně napsané a bylo to z toho jasný okamžitě. Nebylo to komplikovaný. Takže jsem ve volném čase napsal kompilátor na Javu a pak jsem napsal ještě nějaké další věci k tomu a z toho se vyvinul ten VM, který byl teda v Internet Exploreru. Mm-hmm. To pro tehdy pro Microsoft byla celkem velká věc, že jsem dělal Javu, která běžela na Windows. To bylo optimalizovaný všechno. To byla rozhodně velká věc, už jenom proto, že nás zažaloval Sun a přišel ke mně právník a udělal kopii veškeré, každého kusu papíru v mé kanceláři, což teda ovšem olitoval, protože já jsem vždycky si vypisoval články z internetu a tak dále, takže jsem tam měl obrovské jako haldy papíru, takže tam byl několik dní. Ale druhá věc byla, že jako vevnitř Microsoftu rozhodně proti tomu byla dost jaksi taková imunní, jak si odezva, že tohle není správná věc. A dokonce já jsem teda na této schůzi konkrétně nebyl, ale kamarádi mi říkali, že v jedné schůzi řekl Bill Gates, já nevím, proč platím platy těch lidí, co dělají tu Javu, oni chtějí zničit moji firmu. A tak hodně lidí v Microsoftu cítilo v tu dobu, protože ta Java to bylo samozřejmě Sun, to byli obrovský nepřátelé tehdy Microsoftu a naopak. A jeden z jejich účelů bylo jako oslabit tu dominanci toho Windowsu. Takže jako ta teorie byla, že člověk napíše ten software jedno a bude běžet všude a nemusí se jako nemusí to běžet jenom pod Windows, což je do značné míry podařilo, není to úplně tak jednoduché, ale rozhodně Microsoft to bral jako hrozbu. Ty jsi pak měl v Microsoftu i pozici, to jsem vyčetl v tvém životopise, Microsoft Partner, co to znamenalo? Partner. To mě tam zaujalo, v právnických firmách vždycky partner znamená spolumajitel. No tak to ne, to rozhodně Microsoftu tak nebylo. Je to zajímavá věc, že s titulama je to, teda nevím z vlastní zkušenosti, jak je to v jiných zaměstnáních, ale programátoři a inženýři softwaroví si často potrpějí na tituly. A jeden způsob, jak si odměnovat a jak si motivovat je, že se jim dají různé tituly. A Microsoft už vymyslel těch titulů spoustu. Tehdy ten nejvyšší titul, takhle, tehdy Microsoft měl jenom čísla. Každá úroveň měla svoje číslo a nejvyšší číslo bylo 15. Já jsem teda byl 14 a 15 to už musel být vyloženě jako prostě světoborec a takových bylo jenom hrstka. No a pak, jak se Microsoft zvětšoval, tak potřebovali něco nového. Tak nejdřív změnili ty čísla, jako tu stupnici udělali větší a pak začali vymýšlet nové tituly. A partner, to bylo jako tehdy, ještě myslím, že to funguje dneska, to mělo určitý jaksi výhody, ale samo o sobě to v podstatě jako nic konkrétního neznamenalo. To akorát, že člověk dosáhl určité úrovně. Ale od té doby už vymysleli tituly jako fellow a distinguished támhleto a podobné věci, aby jako ty motivovali a odměňovali ty špičky. Mm-hmm. Ono samozřejmě je to, jak se říká, ten meč s těma dvouma břitvama, protože na jedné straně to pomůže těmhle, jako je to třeba motivuje, protože se cítí, jako že jsou borci, ale samozřejmě ty, co nemají ten titul, tak s tím se to třeba tolik nelíbí, takže o tom se vedou nekonečné diskuze samozřejmě a je to velmi složitá, jako ožehová oblast samozřejmě. Mm-hmm. Sledujete pořad Connecty, dnešním hostem je programátor Petr Kukol. Předpokládám, že když jsi měl takové určitě dobré postavení v rámci Microsoftu, tak si s Billem Gatesem asi přišel hodně do styku. Je to tak? No, nevím, jak bych definoval hodně, ale rozhodně jsem byl v mnoha schůzích s ním. Občas jsem jako já byl ten hlavní prezentátor, že jsem se měl takhle od něj. A nebudu lhát, měl jsem z toho teda trošku trému. Byl je známý tím, a to jsem sám pocítil, respektive viděl jsem to od jiných prezentérů našeho týmu, sám jsem to jako nepocítil proti mně, ale byl měl schopnost, že když někdo něco prezentoval a byla tam nějaká díra, něco jako tak jako zametli pod kobereček, tak nikdy mu to neušlo. Okamžitě se zeptal, a co tohle? No a podle toho, jak ten prezentující reagoval, tak někdy se tam objevila slova, která by se nedala otisknout v novinách a podobné prohlášení. A z toho důvodu jsem samozřejmě z toho měl trošku trému,
ale já jsem nikdy jako nenašel nějakou stránku v něm, že by nějak nespravedlivě nebo nějak zle, že by s někým jednal. Prostě on to bral jako, že z technického hlediska to musí být kompletně promyšlené a že prostě nepovolí lidem, aby jako mu tam něco nějaký, jak se říká, ten kouř a ty zrcadla dávali. A když se o to někdo pokusil, tak teda špatně skončil. Ve smyslu, že teda jako dostal trošku vynadáno. Jasně, určitě tam celou dobu pobíhal i Steve Ballmer. Vnímal si ho nějak už v té době? V té době vůbec Ballmer se nevyskytoval v té technické stránce Microsoftu. Mm-hmm. A do dneška je dost programátorů nebo teda technických lidí vevnitř i vnějšku Microsoftu, kteří jako považují tu ztrátu Billa a náhradu jeho Stevem jako dost ztrátu. Je těžko říct, kolik ten Bill skutečně měl ten vliv. Já si myslím, že jeho největší vliv byl v tom, že byl schopen jak si dá dohromady celý ten Microsoft, který má, to je obrovská firma, že jo, která má spoustu projektů a v takové velikosti se nedá vyhnout tomu, že různé projekty se prolínají a snaží se dělat to samé různými způsoby. A myslím si, že Billova jedna z nejdůležitějších rolí byla, že v tomhle smyslu on dokázal udělat pořádek. Že on byl schopen rozhodnout, že když třeba dvě skupiny dělali to samé a úplně jiným způsobem, tak si vyslechl, co všichni říkali a pak udělal z technického hlediska, a on politiku moc nehrál, nebo vůbec, udělal rozhodnutí. A myslím, že Steve takovou hlubokou zkušenost v té technické stránce nemá a ten respekt, protože přece jenom je to člověk, který skáče po pódiu, že jo, a řve a je to vlastně marketing člověk. Takže si myslím, že tahle role tam trošku chybí. Mm. Ale tehdy jako Steve v té technické části se vůbec neobjevoval. Mm. V roce 2004 si začal dělat Microsoft Research, tedy v nějakém výzkumu, a údajně si pracoval na projektu přenosu dat mezi CERNem a Caltechem. O co šlo? Tehdy šlo o to, že se chystal ten velký, jak se to řekne, to sráží ty částice, urychlovač collider, no, ten LHC. A jedna z věcí, kterou chtěli udělat, je ten přístroj generuje neuvěřitelné množství dat. A normálně by se to dělalo tak, že se to dá na nějaký pásky nebo na nějaký disky a teď se to posílá, lidi to třeba časem dostanou a podobně, protože takové množství dat se špatně jaksi distribuje po celém světě. A jedna z věcí teda na tom LHC je, že to je skutečně opravdová kooperace celého světa. Tam jsou jako vědci skutečně ze všech kontinentů. Takže co jsme experimentovali bylo, že nám dali k dispozici, nechápu do dneška, proč to udělali, pač takováhle trubka musí být dost drahá, tak nám dali k dispozici 10 megabitový link mezi Evropou a Kalifornií. A já jsem z té pouště teda na dálku, jsem se připojoval na počítače v Ženevě a v Pasadeně a dělali jsme testy, jak rychle se dají posílat data. Dokonce jsem za to dostal medaily, byl jsem na konferenci, kde mi dali medaily, někde ji mám někde v krabici, nenosím ji teda na plášti. Ale jako tam bylo zajímavé, že naplnit tu trubku úplně, ale jaksi datami, které šly třeba z disku a šly na disk, normálně se testují tyhle ty sítě tím, že se generují náhodný data a jenom se zkontroluje, že třeba to dojde dobře, ale nic se s těma datama nedělá, protože ty data nemají smysl. Ale my jsme to dělali se skutečnými daty, které šly z disku na disk a tam jsme narazili na spoustu různých technických problémů, takže to bylo velmi zajímavé. To určitě. Pak ty jsi pak měl od Microsoftu menší pauzu. Pracoval jsi v malé společnosti Bitphone, kterou potom koupilo HPčko. O co tam šlo? Bitphone byla zajímavá taková malá firmička, kterou vlastnil můj kamarád z Borlandu, pro kterého jsem pracoval tehdy. A on mi řekl, že teda potřebuje trošku pomoc s tím a to jsem ještě netušil, že se teda chystá to prodat. A tak jsem tam lítal asi tak jednou za měsíc, to bylo v LA, respektive oni neradi tomu říkají LA, protože to je trošku na jich, tak vždycky trvali na tom, aby se tomu říkalo Orange County, že to není LA, ale co se mě týče, je to LA. A pomáhal jsem jim to jako dát to do pořádku, no a pak se to teda prodalo HP, no a už dneska mám zase další startup a pokračuje dál. To je prostě člověk, který rád dělá startupy a někomu je prodá a pak jde dál. Tam jsem teda byl asi rok a pak jsem trošku byl jaksi v takovém důchodu, by se dalo říct, ale zjistil jsem velmi rychle, že
že se dost nudím, že mi chybí takové to zapálení do toho něco dělat, co má nějaký smysl. A tak jsem právě nakonec skončil v tom Googlu. Jo, tak k tomu jsme se dostali pěkně ke Googlu. Tam se bylo z roku 2009. Ještě předtím údajně si dělal něco zase pro Microsoft jako nájemní síla, něco s Čínou, s Indií. Pak si se dostal teda v 2009 do Googlu. A to bylo v kterém Googlu? V Kalifornii nebo v nějaké jiné pobočce? Já jsem teda pracoval na projektech, které byly v Mountain View, což je ta hlavní pobočka Google. Tehdy jsem žil ve Phoenixu, takže většinu času, a tehdy tam byla dokonce kancelář Google, ale tam se dělala úplně jiná práce, ale já jsem tam chodil skoro každý den, jenom abych měl tu sociální interakci, pač já už dělám jako z domova přes internet přes 12 let. A jedna věc, která tam strašně chybí, je prostě ta lidská interakce a tak dále. Takže z toho důvodu jsem tam chodil, jinak v Google jsem teda byl asi 3 roky a oni mě varovali, že pro Google se špatně pracuje na dálku, ale že to zkusíme tedy. No a teda rozhodně měli pravdu, pro Google se skutečně špatně pracuje na dálku. Google je překvapivě taková sociální firma, kde spousta rozhodnutí a komunikace se děje osobně, informálně. V kafetérii nebo na chodbě. U ping-pongu. Přesně tak, různých sportů, které tam mají a tak dále. Kromě toho Google taky nemá moc kanceláří a rozhodně nikdo nemá svoji vlastní kancelář. A spousta lidí pracuje v takových těch přepážkách. A jeden z důvodů je, aby se jako podpořovala komunikace. Že stačí se zdvihnout a říct, hele Joe, co, pomoc mi s tím nebo tak. No a když je člověk 500 mil odsuť, tak ta interakce hold není tak dobrá. Ty jsi tam začal dělat na projektu Chrome OS, tedy cloudovým operačním systému. Jak vůbec vznikla tato myšlenka? Co za tím stálo? Ta myšlenka něco podobného dělat, jako ta základní myšlenka, že by Google měl mít svůj vlastní operační systém, ta je hrozně stará. To prý už se pokoušel několikrát. A myslím, že asi 3x oficiálně, teda vevnitř. A to byl nápad šéfa seattlovské kanceláře Google. Tehdy ještě Google měl kanceláře v podstatě v každém význačném městě na světě, pak to trošku jako omezili, protože přeci jenom se ukázalo, že to není tak efektivní. Teda v Seattlu stále samozřejmě je, protože tam je spousta taky talentů, hlavně z Microsoftu. A tento šéf toho napadlo, že taková ta konvergence toho internetu a těch tabletů a podobných věcí, že sice je to v podstatě myšlenka stará relativně a už několikrát byla tedy jako, jak se řekne, típnutá, takže tentokrát je teda šance to teda skutečně udělat a že by to mohlo fungovat. Tak jsem na tom začal pracovat ještě s jedním inženýrem v Seattlu. Udělali jsme různá demo verze a různé takové věci. No a ukázalo se to těm hlavním dvou technickým maníkům v Google, že Larrymu a Sergejovi. A oni teda řekli, no tak dobře, tak to uděláme. Ovšem potom se to přesunulo do Mountain View, protože jedna z věcí, co je pravda, bylo pravda i v Microsoftu a rozhodně i v Google, je, že ty satelitní kanceláře často mají problém se zapojit do nějakého většího projektu. Pokud to sami nevymyslej, a dovedou to do nějaký fáze, že v podstatě už mají na to spoustu lidí a už je to těžké to někam přesunout, anebo pokud to není koupená firma, tak ten Mountain View v případě Google nebo Redmond v případě Microsoftu má takovou, jaksi neradi pracují, neradi nechávají nějakým kancelářím, který třeba jsou i mnoho jako těch časových zón vedle, jim neradi dávají důležité projekty. To je prostě taková naturální, já myslím, lidská vlastnost. No a v tomto případě se to přesunulo do Mountain View, což celkem dává logický smysl, protože je to velmi důležitý projekt. Takže já jsem se přesunul taky, když vlastně já jsem se nikam nestěhoval, já jsem akorát začal lítat zpátky do Mountain View místo do Seattlu. No a dneska už si to už v rychlosti na závěr, protože nás tlačí čas, už si ve VMware, pracuješ na cloudových technologiích, tam jsi se dostal jak údajně, tě taky vytáh přímo Paul Maritz. No já se s ním znám, s Paulem se známe samozřejmě z Microsoftu, kde byl
on byl šéfem nad tím mým kamarádem, co dělal Windows, a tím maníkem, co dělal Windows NT. Tehdy oni se dost jako, ty dvě skupiny se moc spolu nespolupracovaly a jedna z jeho rolí byla tak nějak to všechno dát dohromady. No a on pak nějak chvíli dělal různé věci, no a nakonec skončil v AMC, což je jaksi otec částečný vlastník VMwareu. A pak se stal CEO VMwarem. No a já jsem s ním někdy mluvil, on byl na nějaké konferenci v Las Vegas, kde teda máme dům, tak jsem mu říkal, hele, nezajdeme na kafe, a on říkal, hele, a co děláš? Já jsem říkal, no, tak jsem zrovna skončil v Googleu a nevím, co budu dělat. Tak slovo dalo slovo. A jsem ve VMwareu. Dobře, tak přeju, ať se ve VMwareu daří, děkuji za návštěvu a zase někdy na viděnou. Děkuji moc krát. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connected na viděnou.